Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska to bude druhý pokračování projektu Slope Duro. Mám na tom kole teda zase nějaký úpravy a poprvé ho vezmu do bike parku, takže máte se na co těšit. Oh man, Jakob Wenzel! Takže jako první věc vidíte, že už konečně mám na tomhle kole obě brzdy. S tím mi pomohli kluci v Crab Cycles, takže pojďme se v rychlosti vrátit k tomu. Yeah. Zítra to pojízdní nebude. Máš, vole, mrzkaček, ty vole. No, to už je, no. Tak to tam bude, tohleto, ale. No, nebudu! Myslím si, že po dobrý. Jo. Takže díky moc Krabovi za to, že mi pomohl vyřešit tu situaci s brzdama. Myslím, že se to povedlo krásně. A teď mi to vychází na nějaký 4 bar spiny, což si myslím, že na takovýhle kolo je naprosto dostačující. Při té příležitosti jsem si ještě pohrál trošku s tím setupem toho kokpitu, takže nakonec jsem zvolil jiný řídítka. Jsou to hliníkový fan, samozřejmě Kingpin, 35 mm průměr. Ty předtím byly 31,8 karbonový, ty 35ky jsou přece jenom ještě tuší a v kombinaci s tady tímhle svým představcem Equalizer, taky od Fanu, který je 35 mm dlouhý a je to CNC představec. Je to podle mě úplně nejtuší kokpit, jak na jakým jsem kdy jezdil, takže to si myslím, že se přesně na tohle kolo bude hodit. Myslím, že tohle tomu ještě prospělo, že to vypadá ještě líp, že ta šedivá vlastně ladí s těma logama. Myslím, že tohle kolo opravdu začíná to být docela zajímavý projekt, který mě čím dál tím víc a víc baví. Každopádně, jak jsem říkal, dneska tohle kolo vezmu poprvé do bikeparku a dneska jsem těsně za hranicema v Německu v bikeparku Schaneck, kde jsem už kdysi dávno byl. Jsou tady nějaký jumpliny, takže myslím si, že na takovýhle kolo prostě ideální bikepark. Je tady dokonce se mnou můj týmový kolega z Rose Bikes Lukas Knop, takže budu mít, myslím, velmi dobrou společnost, takže pojďme se do toho pustit, jdeme jezdit. Jo. What Yo, up? What's up? Let's go right? Yeah, let's go. Yeah. Jsou tady asi 4 traily a my teďka začneme úplně tím nejjednodušším, což je pěkný flow trail, kde je pár skoček, takže na rozjetí na tomhle som kole, abych vyzkoušel trošku ten setup, který je zase pozměněný, si myslím, že to bude úplně ideální. OK, tak jedem. Slope Duro. Poprvé bike parku. Z takovejhle boulí se na tom dá super odrážet, což je celá výhoda oproti nějakému velkému freeridějáku. Johou! Jo.
Teďka se budeme podívat na ten jump trail, což je tady úplně to nejlepší asi, co tady v bike parku je. Tady je spoustu skoků takový střední velikosti, takže myslím si, že další z věcí, na který tohle to kolo se naprosto hodí. Let's go, jump line, Čojnek. Tak jo, jump trail, jdem na to. Tak tady jsou hnoje, ale fuj. Wow. Suicide. Wow, dobrý přestřel. Xíčko. Yes. Ninja. Yes. Přijed na tohle kolo. Je to fakt příjemná velikost skoku. Ani velký, ani malý. Prostě ideál. Čtveráček, yes. Jo. Nice. Jak jsem říkal, tak ta jumplina tady je asi to nejlepší, co tady v Šéneku mají. Takže jsme zpátky na ní, jsme tady na jednom z těch prvních skoků. A půjdeme asi pomalu dolů a dáme po cestě nějaký triky. Takže já jsem tady dal teda na tom prvním antrno. Lukas teďka šlape někam nahoru, tak uvidíme, co si tady připraví on. Jo. Tak to máme antrno na druhou. A posuneme se někam dál, uvidíme, jaký skoky tam dál jsou, co najdeme, určitě ještě dáme nějaký triky další. Jo. Oh. Tady je takovejhle road gap docela s placatým dopadem a zkoušeli jsme to tady s Lukasem už předtím a dá se tady skočit vedle sebe, takže máme tady jednoho místního pomocníka, který nám to natočí a zkusíme dát nějaký trik zároveň ve vzduchu vedle sebe. Uvidíme, doufám, že si nedáme na držku. To zafungovalo docela dobře, takovýhle synchronní trik. Jdeme se podívat dál, co ještě tady na tomhle trailu najdeme. Doslova o zatáčku dál je tady ten malej step up, který si doslova říká o to skočit to do manuálu a dát to až tamhle do zatáčky a tam to zaříznout. Takže zkusíme teďka tohle. Lukas jede jako první. No problema. Yes. Good one. No už skoro na konci té jumpliny, tady jako je docela sympatický step-upek,
Takže dáme ještě nějaký trik tady, aspoň každý jeden. Jo! Nice! Dude, that was so good! Do a bit of a... Bit of a barrel roll? Yeah. Thing? That was cool! What are you about to do? I guess three. I take the camera, I'll film you. Yeah. Let's go! Yes! Proper one. V rámci tohohle malého bikeparku je tady taky docela pěkná skill zóna, kde jsou různé lávky, nějaké lavice, všechno možné. Je to tady opravdu spíš takový naučení se skákání. Je tady lajna takových pěti trošku prudších lavic, takže na těch bych dal aspoň jednu lajnu, trik na každým. Pojďme dát ještě něco teda. Bok. Bar. No footcam. Antrno. A? Suicide. Yeah. OK, tak to bude z dnešního videa všechno. Thanks a lot for riding together today and being in my video. Big fun. Jo. A vy se můžete těšit na to, že další video bude taky na tomhle slopeduru. Chystám se na další akci, takže máte se na co těšit. Tak jo, já doufám, že vás to bavilo. Mějte se pěkně a čus!